Opět zdravím příznivce solový kytary, nejen solový. Takže jak jsem před minulým videu říkal, že se možná zpátky vrátím k tomu rock'n'rollu, takže opět se k tomu vracím. Asi bych měl říct proč, protože blues a rock'n'roll je takový odrazový můstek pro ty, co se chtějí na tu kytaru posunout dál, že jim nestačí hrát už jenom ty akordy a chtěli by si taky do toho nějak, jak se říká u nás, zasolovat nějakou vyhrávku nebo figurku si tam zahrát, v jaký poloze nebo jak to tam uchytit, uchopit a čeho se orientovat. Já jsem kdysi v nějakých svých videích, kanál, který už jsem teda smazal, říkal, že akord je základ. To znamená rozložený akord, pokud si nevíte rady s nějakým sólem nebo vyhrávkou, vždycky se držte toho akordu. Rozložený akord vám vždycky napoví. Jo. Ať je to s velkou tercí, durovej česky, anebo s malou tercí, jo. Což je asi, pardon, já si synchronizuju video. Jo, takže ať je to s velkou tercí nebo s malou, tím se myslí. To znamená A cis, tercie, patří do česky A duru, to znamená do majorového akordu, s velkou tercí a pak máme minorový akord, česky zase mol, je s malou. To znamená, že máme cis, to je A durová tercie, a pak C, snížená, patří do A molu, jo? Jo, takže major minor. Takže vždycky se radši odpíchneme od toho akordu. V minulém videu se říká, že ty bluesový nebo poslechový nebo ploužáky nebo hodně melodický skladby se záhodně již teda začínají vždycky z té spodní kvarty, to znamená, že máme Ačko takhle. Jo, akord má vždycky základní tři tóny, jo, to má toniku, terci a kvintu, jo. Tady máme tu spodní kvartu. Jo. A pak je kvinta. Kvinta to tonika, jo? Takže máme kvintu, což je Ečko, kvarta, tercie, na terci postavená další tercie a kvarta, to znamená Ečko a Ačko, jo? To máme tady. A prázdní struny Ečko, Ačko. Proč od toho akordu? Akord tam nabízí právě takový ten melodický ráz, jo. Protože rock'n'rollík je A-duru, jo, tak už nám to pěkně melodicky zní, že jo, od tadyhle. Rozložený Ačko. Kolikrát si říkáte, když slyšíte někde nějaký krásný melodický solo, tak nepostřehnete, že to ten člověk hraje, že vyhrává čistě jenom vlastně akord, jo, po jednotlivých tónech. A přidáváte jenom nějaký průběžný tón k tomu akordu a tím máme melodii hotovou, jo. Nemusíme nad tím nějak přemýšlet nebo laborovat, nebo to nějak hledat po tom krku, ten akord nám napoví, jo, jako třeba tady. Jo, hrál jsem čistě A-dur, rozložený akord, arpeggio, a jenom jsem si tam přidal tady D,
Dčko, jo, do toho jako průběžný průchozí tón. Znovu tady to samý. No a zabasuju si. Jo, pohraju Ačkovej akord rozložený ten arpeggio, jo. To je takový ten základ česky durovej, teda s velkou tercí, pak máme s malou tercí, máme to cis. Snížíme o půl ton, z cis do tře a máme teda ámy, jo, akord. Ámy, pěkně řečeno, žádný mol, a mol, ale ámy, to má jako minor, jo, malou tercí. Ámy a major, jako maj, je s velkou, jo, maj, majoritní akord. Na český důrově nesmyslně. Jo, takže takhle. Já vám pustím ten rock and roll, který je ze 60. let. Jo, když se vlastně začal ten rock and roll tak nějak už masově hrát všude. A říkám, je to zase z A-duru. A ta rytmická kytara tam moc slyšet není, jako tam spíš ten doprovod je klavír nebo piano, ono to není rozeznat. A ta basa je tam jednoduchá, zase se tam hraje durová pentatonika, jo. To znamená, na Ačko se hraje durová pentatonika, na Ačko pak je durová pentatonika Dčková, na to Dčko. A na Ečko to samý, jo, zase durová pentatonika se tam hraje. Takže my, když se chceme nějak dobrat k nějaký skladbě a naučit se ji nebo ji zahrát, nebo si ji nějak skloubit sami dohromady, tak je dobrý, i když ten solák, doprovodňák, nemá potřebu se to naučit, by měl tak nějak si podchytit tu basovou linku, protože ta basová linka nám hodně pomůže i v ty vyhrávka nebo v těch soli. My můžeme kopírovat basu chvíli a pak začít hrát nějakou vyhrávku nebo nějaký rozložený akordy, nebo doprovod, nějaký backlight. Zase tady můžeme využít spoustu harmonických akordů, to znamená obyčejný Ačko, kombinovat to A7, teda mluvím jenom o tom prvním akordu, A9, a zase můžeme hrát a různě ho rozkládat do sedmičky, že můžeme hrát přímo i Gčko. Že Gčko je tam sedmičkou, jo. Jo. Můžeme to takhle, když snížíme to Gčko na to Fis, tak máme vlastně spodní terci Dčka, takže jo, to je tady ten. Jo, to se hodně využívá v metalu nebo hard rocku. V těch modernějších stylech, kde se rozkládá ta kvarta. Máme do sedmičky, jo. Jo, takhle se dá ten akord rozkládat a už pěkně melodicky zní, že jo. Taková tam, není to jenom takový ten obyčejný kvintový riff, jak se často hraje. Mně to zní líp, když se tam hrajou ty čistý kvinty, jo, nebo když se vyhrávají v kvartách, to už jsem myslím taky ukazoval, je takový jednodušší na ty riffy, že budeme mít Ačko tady.
rozkládám ten Ačkový akord, to už jsem v minulém videu ukazoval, že to Cčko, hrajeme to Ami jakoby. Taháme do toho cis, jo, takže máme takhle Adu. Tak už máme devítku, jo. Jdeme to háčko. Proč to říkám? Protože teď vám ukážu, jakýma způsobama se dá od toho rock'n'rollu odrazit. Jo. Tam, jak jsem říkal, tam je ta rytmická kytara dost utopená, je tam standard. Není to dvanáctka standardní, jak jsme zvyklí, že se to, že to v Ačku končí v Ečku. Jo. Ale ta rytmická kytara je tam standardní. Jo, takže si to pustíme, já si s nima zahraju tu rytmickou kytaru, říkám, tam spíš dominuje ten klavír. Jo, takže takhle jednoduše tam ta rytmická kytara je, což není na škodu, že tam zbytečně moc nepřidává plnější akordy, protože pak by to solo tam hodně zanikalo, ono to spíš tam doplňuje hodně to piano, tam hodně tam dominuje. A ta basa, jak už jsem ukazoval, ta je tam takhle jednoduchá, ta linka. Budeme si to zahrát s tím rock'n'rollem. Ještě pardon. Já si trošku tady naklopím tu kameru, ať vidíte, jak brmkám. Jak říkám, křik není důležitý. Tak. Abyste viděli, jak do toho mlátím. Takže si zkusíme tu basu s tím. Ukázal, jak se dá potom, když budete třeba kopírovat basu na jedno nějakého toho sola, to jsou to takové jednoduché vyhrávky, které vám teda chci ukázat, které se dají použít do všech rock'n'rollů, do všech bluesů a případně i do metálu. Jo. Není problém trošku změnit rytmus a použijete to v jakýkoliv skladbě. Jo. Takže Ještě jsem vám chtěl ukázat, jakým způsobem se dá vyhrávat ta rytmická kytara, že se nemusí hrát jenom. Jo, že se to dá hrát i jiným způsobem.
Jo, dá se to hrát i tady tím způsobem. Jo, takhle, jo. Místo toho. Dá se to hrát i takhle, to sami to můžeme hrát i tady. Nebo tady. Sami tady. No, dá se to hrát i tady. Pak jsem vám chtěl tady ukázat, to už jsme. Můžeme tady zase využít, jako jsme včera, jsem vám ukazoval z toho e-molu, co jsem hrál ten funky blues, se můžeme využít na prázdno ty struny. Jo, to sami tady. Jo, máme A7. Takže můžeme využít i takhle. Jeden takovej speciální postup, který se hodně hraje, který možná slyšíte i v country, jo, je jednoduchý a taky účinný. Je to přes dvě struny. Solovat přes jednu strunu nebo přes dvě. Já většinou teda hraju přes dvě i přes tři struny, málo. Málo teda v metalu, nebo když hraju nějaký úkrutně rychlý laufy, tak jsem tam někde tu přiznávku dvojhlasem udělám a většinou se to hraje po jedný, ale pokud není nějaký extra fofr a chceme hrát nějaký melodický, rytmický riff, tak je dobrý ho hrát nějak po dvou strunách, jo. Jo, a pěkně po dvou strunách a ono pěkně nemusí být ta kytara ani nějak moc hlasitá, a že už vlastně hrajeme dvojhlas, tak už ona se tou kapelou umí pěkně proříznout, jo. Takže chci vám tady ukázat takovýhle. Hraje. Jo. Když se to špatně hraje, to Cčko musíme vytahovat. Jo? To je lepší tady. Šel se zdečka, jo? To samé, když jdeme na to Dčko, tak to můžeme hrát, kopírovat vlastně ten samý riff, jak už jsem říkal minule, většinou ty riffy jsou stejný, akorát se v těch, mění v akordech, jo. Znamená, jestli budu hrát. To samé budu hrát z toho Dčka, jo, Ačko a Dčko, mám kvartu. Zase to F si vytáhnem do fis, jo, zase. A Ečko to samý, jo. Jo, takhle máme to Ečko. Takhle máme kvintu, která kvartu, Ačko a Ečko, jo. Přižíme. Tercie. To tam zpátky. To má stejný riff, aplikujeme na tři akordy, jo.
takže si to zkusíme. Jsem si to nezapnul. Takže takhle se to dá aplikovat, stejná figura na všechny teda tři akordy. Akorát trošku tam měníme rytmiku, aby jsme nějak proplouvali mezi tím doprovodem. Jo. Jo, takže hrajeme Ečko, E7, Ačko, a E major, jo? To jsem i tady. Jo, takže takhle stejný riff se tam hraje. Můžeme taky tady. Dvě struny. Takže ještě si tady ukážeme takový jednodušší po jedné struně, kdy začneme vlastně s tóniky. Hrajeme sedmičku, jo? Takhle máme A7. Takže na tom Gčku si chvilku počkáme. Jo? Uděláme glis. Hraju vlastně arpeggio G7. Jo, tahám to Gčko. Okráme A7. Jo. Sami můžeme zahrát i to Dčko. A jsme zpátky v Ačku v terci. Jo, takže vám to předvedu.
Jo, takže takhle se to tam nějak dá praktikovat. Úplně nejúčinnější je hrát. Rozkládáme tu kvartu do sedmičky, jo, správně by. Jo. Jo, takhle se ten ryb dá hrát. To je A7, jo? Jo, takhle se hrájí to rozložené ty akordy. Jako tady Ačko. No, to jsou rozložené akordy. A sedmičková, jo. Takže hlavně se toho nebát. Vždycky vám pomůže ten akord. To znamená, ještě vám ukážu, jak tady standardně z toho akordu. Jak se to dá? Vždycky využíváme, když hrajeme v A-duru, tak do toho Dčka hrajeme A-mi, jo? Jo, a na Ečko hrajeme D a vyznívá tam jako E7, jo, v té harmonii. Takže ještě vám to ukážu tady z toho akordu. Když už jsem teda mluvil o tom, že nejlepší je tady z toho tercie, tonika, kvarta, anebo tady z tercie začínat, jo. Vždycky do sedmičky. Jo, takhle máme A7. Jo, to je celý akord.
že vidíte, že vyhrávám normálně akordy, jenom jsem tam nějaký průběžný tón, takže se to ukážem tady. A už to dáme sedmičku, jo? Už to znělo moc durově, moc melodicky, jo? Takže si to zkusíme. Takže takhle nějak se to tam dá vyhrávat. Vždycky si pomožte tím akordem, protože ten akord je vlastně základ, rozložený akord, jo. Vyhrávat to v něm, ani nemusíte moc vědět, jestli hrajete dur nebo mol, jo, protože jak ho rozkládáte, tak to tam přirozeně prostě nějak dáte, jo. Nebo sluchem to slyšíte, že to tam patří, jo. Jo, to Cčko, hrajeme na Ečko, na Dčko, jo. Jo, takže takhle nějak vážený, asi je tak všechno. Moc jsem vám toho neukázal, víc nakecal, ale někdy i kvalitní informace je někdy lepší, než stokrát něco ukázat. Jo? Takže se opatrujte a ať vám to hraje.